Strana 30, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte požadované údaje. Podívám se na úlohu A. Obvod čtverce ABCD je 20 decimetrů. Délka strany AB rovná se AH. Takže já mám vypočítat délku strany, když znám obvod a potom to sem doplnit. Tak si vypíšu z té věty, co znám. Obvod O rovná se 20 decimetrů. Tak, no a jak na tu stranu? Co ještě znám? Hm? Znám vzoreček. Obvo čtverce to je čtyřikrát ta jedna strana. Čtyřikrát A. Aha, takže já když chci tu jednu stranu, tak těch 20 musím rozdělit na čtyři stejné části. 20 děleno čtyřmi rovná se 5. A já už to vím. Délka strany AB rovná se 5, ale pozor, čeho decimetrů. Musím se podívat na jednotky. V příkladu jsem je neuved. Když je neuvedu nikde, tak tam nemusí být, ale ve výsledku tam jednotky vždycky musí být. Tak, to byla úloha A. Úloha B. Obsah čtverce KLMN je 25 cm čtverečních, délka strany MN je to, co mám vypočítat. Hm? Takže obsah, to už není O, to je S, velké S, rovná se 25 cm čtverečních. Hm? A S, předtím mě pomohlo, že jsem si vzpomněl na vzoreček, to se rovná, jo, jsou dvě sousední stejné strany, když vynásobím a krát a. Takže já mám vlastně vynásobit dvě stejná čísla a mám dostat 25. Která dvě stejná čísla, když vynásobím, mi dají součin 25? A uh -uh. Něco krát, něco rovná. Jo, 5 krát 5 rovná se 25. Takže délka strany je 5 cm, ale pozor, to je délka, takže ne čtverečních. 5 cm. Tohle už bylo náročnější, jdeme na C. Obvod čtverce OPRS je 16 cm. Obsah čtverce je, a to mám vypočítat. Takže co vím? Vím, obvod O rovná se 16 cm. No a z tohohle mám vypočítat obsah, no ale to, to, teda bez toho, že si vypočítám jednu stranu, nedokážu. Takže vrátím se do Ačka, tam si připomenu ten vzoreček pro obvod 4 krát A a vlastně udělám to samé jako v té úloze A, 16, kde rozdělíme na 4 části stejné, 16 děláme 4 mi rovná se 4 a teďka už máme tu jednu stranu, tady si to dopíší, 4 cm. Mám tu jednu stranu a teď se pustím do obsahu. Obsah S a krát A. Takže S rovná se 4 krát no tady musím 4 cm krát 4 cm, 4 krát 4 rovná se 16 cm, ale pozor, čtverečních, to už je obsah. No to, tohle už je teda ještě náročnější, že by to D bylo ještě těžší. No, vypadá to tak. Obsah čtverce UVXY je 36 cm čtverečních a já mám vypočítat obvod tohohle čtverce. No tak zase, bez té jedné strany mezi tím to, to, nedokážu. Takže co vím? Vím, že obsah toho čtverce je 36 cm čtverečných. Vždycky mě pomůže vzoreček. Obsah čtverce A krát A. Tak, tentokrát hledám dvě stejná čísla, jejichž součin je 36 krát a rovná se 36. Jo, 5 5 bylo 25. 6 6 rovná se 36. Takže já už vím, že strana je 6 cm. No a teďka jdu do obvodu. Obvod rovná se 4 krát a, takže obvod rovná se 4 krát 6 cm, 4x6, 24 a teďka pozor, cm obvod. Takže to je jenom v délkových centimetrech, normální 24 cm. Tak jsme to celé vyřešili a teď se teda podíváme, jestli to máme dobře. 5 cm, 5 cm, 16 cm, čtverečních 24 cm. Tak tohle, když teď dáte sami, tak jste opravdu borci.